Dámy a pánové, přivítejte moderátora největší módní události roku Czech Fashion Week 2022, Ondřeje Vodného. Vážené dámy, vážení pánové, hezky dobrý večer vám přeji. Ano, jsem moc rád, že jste stále ještě plni nadšení a plni dojmu z přehlídek, které už máme za sebou. A my stále nekončíme. Czech Fashion Week 2022, tahle nejprestižnější modní událost, kterou producent Jiří Mroš přivezl sem do Teplic, krásné místo, která navíc teď dostává ještě nový rozměr, protože už se úplně setmělo a teď si naprosto dokonale můžete vychutnat všechna ta světla a opět trochu jiný rozměr pohledu na modely a na modelky. No a předtím, než se podíváme na tu závěrečnou finální modní přehlídku, tak se nám podařilo do programu přidat ještě jednu krásnou část, velmi aktuální mimochodem, protože jsme se rozhodli, že vám trochu víc představíme z České republiky. Dámy a pánové, vážení významní hosté, přivítejte přímo ředitelku Národní soutěže krásy Miss České republiky Nikolu Kokyovou. Dobrý večer. Je mi velkou ctí historicky poprvé uvést program Národní soutěže krásy Miss České republiky na této velkolepé módní události. Pokud sledujete obrazovky televize Nova, jistě víte, že finálový večer Miss České republiky se uskuteční již v říjnu. My jsme ale za sebou měli celoroční roadshow po celé České republice a zároveň včerejším vyřazování jsme z top 12 finalistek vybrali top 8 dívek, které se zúčastní již zmiňovaného finálového večera a zároveň je vám zde dnes zcela poprvé představíme. Dívky mají za sebou náročný půlroční program, plný mnoha zážitků, zkušeností, ale zároveň také výzev. Dnes na ně jedna taková výzva čeká, a to právě na tomto nádherném dlouhém mole. A zrovna také před zraky vás, diváků, kteří jste zvyklé na profesionální modelky. Program, který vám dnes představíme, neměl žádnou generální zkoušku a naše finalistky toto molo neznají, a to z toho důvodu, že na Czech Fashion Week dorazili rovnou z akce Ochutnej Evropu před pár hodinami. Na televizi Nova a zároveň na dalších celostátních médií probíhá již nyní hlasování a naše dívky mají věrné fanoušky. Z toho důvodu jsme jim nechali pořadová čísla taková, ještě z dob, kdy jich bylo 12, proto si budete moci povšimnout, že nějaká pořadová čísla chybí. O celý styling této přehlídky se postarala oficiální stylistka Miss České republiky Kateřina Kadlecová, která je úspěšná jak v České republice, tak i na Slovensku. Nyní mi, dámy a pánové, dovolte, abych poprvé přivítala na mole top 8 finalistek Národní soutěže krásy Miss České republiky. Pořadovým číslem 2 přichází Andrea Kaplanová. Andrea je 19 let, přijela k nám z Loun. Její výška je 175 cm. 82, 59, 88, tak zní její míry. Podporuje charitativní projekt Zachraň život, který vzdělává děti v oblasti prevence. Pod číslem 2 soutěží Andrea Kaplanová. Přivítejme Kláru Porhajmovou, která soutěží pod číslem 3. Klára je 18-letá rodačka z Brna. Měří 173 cm. Její míry jsou 78, 64, 89. Světe div se, ale Klára je nadšenou faninkou a obdivovatelkou hokeje. S číslem 3 soutěží Klára Porhajmová. Na mole již vidíte Julii Hojdyšovou, finalistku s číslem 4. Julie je 22 let a pochází z Frýdku Místku. 171 cm, taková je její výška. 86, 59, 90.
Současně studuje dvě vysoké školy, a to marketingovou komunikaci na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně a zároveň také Karlovu univerzitu. Julie Hojdyšová, finalistka s číslem 4. Karolína Budka soutěží pod číslem 5. Karolíně je 18 let, pochází z hlavního města Prahy, měří 171 cm a její míry jsou 88, 62, 89. Je jazykově velmi nadaná, studuje střední školu v anglickém jazyce. Dámy a pánové, Karolína Budka s číslem 5. Za vašeho potlesku přichází Andrea Kubínová, finalistka s číslem 7. Andrej je 26 let a pochází také z Prahy. Je nejnižší finalistkou, měří 166 cm. Míry má 80, 63, 87. Má vystudovaný titul inženýra z oboru podnikání a administrativy na České zemědělské univerzitě. Pod číslem 7 finalistka Andrea Kubínová. Natálie Kovářová, finalistka s číslem 8. Natálce je 21 let, pochází z Prahy. 171 cm, taková je její výška a pozor, v mírách má krásné dvojky 82, 62, 92. No a divili byste se, ale pracuje jako hlavní vychovatelka v mateřské školce. Pod číslem 8 Natálie Kovářová. Nyní se vám představí i finalistka s číslem 10, Jana Šprtalová. Janě je 22 let, přijela k nám z Bruntálu. 173 cm, 80, 59, 89. Jejím snem je nestát na jednom místě a neustále se celoživotně vzdělávat. V národní soutěži krásy Miss České republiky soutěží pod číslem 10, Jana Šprtalová. No a kdo počítal, tak moc dobře ví, že se dostáváme ke konci, protože toto je top osmička finalistek a pod číslem 11 se vám nyní představí Pavlína Jágrová. Pavlíně je 23 let, přijela z Pardubic, měří 174 cm, 83, 63, 92. Pavlínka celý život má ráda hudbu. Ráda zpívá a hraje na klavír již od dětství. Finálovou top osmičku nám zakončuje dívka s číslem 11, Pavlína Jágrová. Finalistky jste viděli v šatech české návrhářky Maki Maki, která šaty připravila speciálně pro tento večer. V tuto chvíli se vám zcela poprvé představila finálová top osmička dívek letošního ročníku Miss České republiky. A já si pozvu finálovou osmičku na závěrečné defilé kolekce české návrhářky Maki Maki a stylistky Kataríny Kadlecové. Na Instagramu Miss České republiky jsme spustili soutěž o nejnovější a právě uvedený iPhone 14. Odnese si ho ten, kdo správně odhadne, která z dívek ve finále Miss České republiky zvítězí, která se umístí na druhém a která na třetím místě, tak si je pozorně prohlédněte a uvidíme, kdo z vás to správně otipuje a získá nejnovější iPhone 14.
tak to vypadá top osmička finalistek Miss České republiky ročníku 2022, která se historicky poprvé představila na velkolepé módní události Czech Fashion Weeku. Tak pojďme našim krásným finalistkám zatleskat, protože dámy a pánové, myslím si, že na to, že toto molo neznali, to perfektně zvládli a samozřejmě nervozita dělá také své. Děkujeme top osmička Miss České republiky ročníku 2022. Nyní je mojí ctí pozvat na molo vítězky předchozích ročníků, které jste již dnes několikrát mohli vidět v roli profesionálních modelek. Právě teď se vám představí a zároveň si povíme něco o titulech, které jsou v soutěži Miss České republiky udělovány. Dámy a pánové, za vašeho potlesku přichází Sára Ličková, první vícemis České republiky ročníku 2019 a zároveň držitelka ocenění Miss Sympatie. Titul Miss Sympatie patří k tradičním oceněním soutěže. Je to jediný titul, který volí široká veřejnost. Získá ho dívka, která je dle hlasu lidu, jak již název napovídá, nejsympatičtější. Hlasování probíhá na webových stránkách Miss České republiky a v celostátních médií. Sára Ličková, první vícemis Miss České republiky 2019 a držitelka ocenění Miss Sympatie. Nyní přivítejme Dominiku Fousovou, Miss Social Media České republiky ročníku 2019. Titul Miss Social Media byl v roce 2019 naposledy udělen a od roku 2020 Miss České republiky tento titul nahradila doprovodným titulem Miss Silueta, který patří dívce s nejkrásnější postavou. Zdravý životní styl a kladný vztah ke sportu je k jeho získání nejlepším předpokladem. Dámy a pánové, Dominika Fousová, Miss Social Media ročníku 2019. Přivítejme Kristýnu Hiskou, Miss Naděje České republiky roku 2020. Miss Naděje je jediný titul, který celosvětově uděluje UNICEF. Jsme nesmírně hrdí právě na to, že Dětský fond Organizace spojených národů UNICEF spolupracuje celosvětově exkluzivně právě s Miss České republiky, kdy uvěřil naší upřímné snaze pomáhat těm, kteří pomoc potřebují. Titul od roku 2020 uděluje výkonná ředitelka UNICEF paní Pavla Gomba dívce, jejíž přínos v charitativní oblasti byl v daném roce největší. To byla Kristýna Hiská, Miss Naděje České republiky ročníku 2020. Za vašeho potlesku přichází Helena Čermáková, vítězka Miss České republiky ročníku 2021. Stále úřadující vítězka Národní soutěže krásy přinesla další důkaz spojení Miss České republiky s charitativní činností. Svoji celou výhru 100 000 korun v hotovosti se rozhodla věnovat na charitativní projekt Počítače dětem. V tomto projektu získáváme IT techniku od dárců, opravujeme ji za pomoci dobrovolníků a ji věnujeme dětem, které by si jinak ji nemohly dovolit. Už jsme spolu se zakladatelem projektu panem Robertem Novotným a společností Mironet přidali více jak 6 000 počítačů v hodnotě přes 40 milionů korun. To si myslím, dámy a pánové, zaslouží velký potlesk. Dámy a pánové,
Nikola Kokyová, Miss České republiky 2019, ředitelka soutěže dobrovolnice v projektu Počítače dětem. Dnes zároveň v roli modelky i moderátorky přichází vám představit korunku pro vítězku ročníku 2022. Ročníku, který sama organizuje. Na hlavě nese korunku svoji, tu v roce 2019 vyhrála. No a v rukou drží korunku, o kterou se utkají finalistky ve velkém říjnovém finále. Tak jak sama Nikola Kokyová zmiňovala v rámci představování všech osmi finalistek. Tedy dáme a pánové ještě jednou velký aplaus. Nikola Kokyová, která samozřejmě také přichází společně s dalšími dívkami, které jsou opět symbolem krásy v rámci Miss České republiky. No a můj dotaz je jasný. Komu padne teď ta krásná korunka, kterou neseš v ruce? Opět předám mikrofon, jestli je zaplý, je super. Tak jsme to hezky zvládli. Mikrofon je zaplý, ještě jednou krásný dobrý večer. Nastává ten krásný okamžik, kdy já tento skvost od šperkařské a rodinné firmy SB Bižu paní Jitky Balákové předám poprvé do rukou stále ještě úřadující vítězky soutěže Miss České republiky Heleně Čermákové. No a já doufám, že korunku bude Helča pevně střežit a v říjnu ji předá nové vítězce této soutěže, vítězce Miss České republiky ročníku 2022. Ano, velký aplaus. Tak my už známe všechny ty, které byly nádherně odekorovány, předali jsme i tuhle nádhernou korunku. A podívejte se na to, nádherná modelka s nádherným titulem, navíc ještě teď už ředitelka soutěže. Tak jak to všechno zvládáš? Zvládám to, jsem ráda za taková hezká slova, moc ti za ně děkuji. Ale musím říct, že samozřejmě bez podpory rodiny, přátel, by to nebylo možné. Zároveň za mnohé také vděčím panu Robertu Novotnému a dnes také i skvělému Jiřímu Morštatovi, který nám poskytl tyto krásné prostory. Já jsem nesmírně vděčná, že Národní soutěž krásy Miss České republiky mohla být součástí této velkolepé akce. Děkujeme.